Hezký den. Vítám vás u poslechu Muni Sportkastu. Pozvání dnes přijala paní doktorka Kateřina Kaponková, garantka studijního programu Pohyb a zdraví. Vítejte. Dobrý den. Studijní program Pohyb a zdraví je u nás na fakultě poměrně novinkou. Můžete prozradit, co si pod tím představit? Tak není to novinkou jenom u nás na fakultě, ale je to novinkou vůbec v České republice a měl by to být obor, který vychová takové odborníky, kteří budou schopni radit v oblasti zdravého životního stylu. Pod tím programem se skrývají dvě, nebo dva studijní plány, regenerace a výživa ve sportu a tím druhým je Pohyb a výživa v prevenci. Pojďme si je vzít postupně, začněme tím pohyb a výživa v prevenci. Co konkrétně tohle znamená? Tak pohyb a výživa v prevenci znamená, že se v tomto studiu soustředíme právě na tyto dva segmenty a to je pohyb a výživa. My jsme vycházeli ze tří doporučení Světové zdravotnické organizace, která hovoří o tom, že by se dalo zabránit až v 80% vzniku třeba infarktu myokardu, nebo v 80% diabetu melitu, ve 40% onkologickým onemocněním, kdybychom právě zařadili do svého života pohyb. Měli raci racionálně se stravovali a je tam nějaká eliminace jako nějakých škodlivých návyků. A my jsme na tom postavili, na těch třech pilířích náš studijní obor. Především na těch dvou pilířích, které jsou v tom názvu, a to je teda jak doporučovat, nebo doporučovat racionálně pohyb a potom ta výživa. Mm -hmm. Druhou možností je plán regenerace a výživa ve sportu. To už taková novinka u nás na fakultě není. Je přeci jen, ale to letošní pojetí v něčem jiném. Trošičku jsme se vrátili malinko ke konceptu, který byl před tou minulou akreditací. A to spíše v tom, že jsme navýšili počet praxí a více to budeme cílit na dětskou populaci, jinak stále se můžou studenti těšit na to, že se bude jednat o regenerační zásah ve, ve sportovním tréninku, že bude o spolupráci s trenéry, naučí se regenerační techniky a budou vlastně takovými poradci v tom tréninkovém procesu. Zmiňujete dětskou. Populaci, je to něco, co je teďka ve společnosti aktuální, co hoří, nebo proč právě víc zaměření na tu dětskou populaci? Tak je to i z toho důvodu, že tento program je cílen na primární prevenci a pokud hovoříme o primární prevenci, tak musíme opravdu cílit na děti, protože by to mělo být něco, co bude předcházet těm onemocněním, tak proto na dětskou populaci. Ale když se ptáte takto, tak je fakt, že narůstá problém třeba dětské obezity, nadváhy, což s těmi Konečnými důsledky pro ta necivilizační onemocnění a výskyt je alarmující, takže i proto. Studijní program POHYB A ZDRAVÍ je jedním ze tří profesně orientovaných studijních programů. Pojďme si říct, co ten pojem profesně orientovaný znamená. Znamená to to, že bychom chtěli, aby nám vyšli z tohoto programu odborníci, kteří se uplatní ve své procesy a budou mít hlavně hodně těch profesních dovedností, právě těch praktických dovedností. A na to cílíme i navýšením těch praxí. Součástí studia je i nějaký zahraniční výjezd, případně absolvování přednášky u zahraničních lektorů u nás na fakultě. Máte vy sama zkušenost se zahraničním výjezdem a můžete nějak zhodnotit, jestli to mělo nějaký přínos i třeba do toho akademického světa? Já si myslím, že ta internacionalizace je velmi důležitá a kde jinde než na vysokých školách, na univerzitě, abychom podporovali tady to setkávání odborníků na té zahraniční úrovni, nejenom doma na tom domácím písečku. Takže určitě je to strašně důležité a velkým benefitem je právě to univerzitní prostředí, které toto studentům umožňuje a my to máme postavené tak, že si mohou vybrat, mohou buď vět na ten půlroční pobyt ve v rámci Erasmu výjezdu, nebo mohou si vybrat dva předměty vyučované v anglickém jazyku, a nebo ještě se připravuje vlastně takový International Week, což by měl být týden, který bude věnován právě přednáškám od odborníků, kteří přijedou k nám na fakultu a zase pokud student projde tady tímto víkendem, nebo tímhle týdnem, pardon, tak získá ten potřebný počet kreditů, na který je tam myšleno. Jenom doplním, že takový International Week právě probíhá letošním listopadu, takže pokud zájemci chtějí mrknout, jaké předměty jsou nyní v nabídce, tak jej naleznou na našem webu v kalendáři na www.fsps.muni.cz. Vraťme se zpátky ke studiu pohybu a zdraví. Co konkrétní předměty, které uchazeče v průběhu studia čekají? Jsou to teoretické předměty, se kterými samozřejmě začínáme. Jsou to předměty, které hodně cílí na to, aby se studenti dozvěděli toho, co nejvíce o lidském těle, ať už je to anatomie, fyziologie, fyziologie zátěže, patofyziologie. A pak jsou to ty dovednostní předměty, kde by měli získat v tom oboru regenerace a vyživa ve sportu právě ty dovednosti z té oblasti regeneračních technik. Zmíním jenom třeba sportovní masáž nebo nějaké relaxační techniky, a měli by se i dozvědět z toho, co nejvíce třeba o sportovní výživě, což je taky součást regeneračních prostředků. A v tom druhém oboru, v tom preventistovi, tak tam zase by měli získat praktické dovednosti právě na to, aby dokázali vést třeba skupinové lekce cvičení, aby dokázali poradit v oblasti silového tréninku, u seniorů třeba v oblasti rovnovážných cvičení, vytrvalostního tréninku na zvýšení obecné zdatnosti. Takže to tak Avevi vi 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 viva. ta je tam v obou dvou oborech. Mm -hmm. Jsou nějaké společné předměty, je to nějaký společný základ a pak se to podle těch plánů dělí? Nebo jak to vlastně bude fungovat? Bude to fungovat tak, že ten biomedicínský základ o tom lidském těle, tak ten bude společný a potom už ty praktické dovednosti, ty se liší, takže tam se to už bude rozcházet. Který z těch předmětů vám je nejbližší? Mně asi je nejbližší fyziologie zátěže, protože sama téměř 40 let jsem trenérem a věnuji se sportu jako takovému a tak učím, fyziologii zátěže, takže to asi v tom oboru regenerace a výživa. A samozřejmě všechny ty regenerační prostředky, které jsem si vyzkoušela i prakticky ve svém klubu za tu dobu 40 let. A potom v tom druhém programu, ono se to možná pojí i s mojí druhou aktivitou, kdy já několik let už se věnuji vlastně pohybovým aktivitám u onkologických pacientů, takže se moc těším na ty preventivní programy a že budu moc předat svoje zkušenosti. Nedílnou součást studia je i praktická výuka. Jakou má praxe podobu u tohoto studijního programu? Chceme co nejvíce ty studenty dostat opravdu do praxe. Ta praxe je hodně navýšená, je v obou dvou těch studijních plánech na 12 týdnů. Jsou to tři ucelené praxe, dvě jsou po třech týdnech a ta poslední teda v délce 6 týdnů a celkově je to nějakých 480 hodin, takže poměrně velká studijní zátěž. Nicméně, já bych strašně ráda, kdyby část těch praxí probíhala i tady. Na fakultě, protože máme tady i cvičení specifická, nebo cvičení specifických skupin, máme tady poradnu zdravého životního stylu, máme tady pod, zdra, pod tou poradnou zdravého životního stylu i poradnu pro výživu, takže bych velmi ráda, kdyby studenti zůstali i částečně u nás na fakultě a viděli i na, moje kolegy mě i v té praktické oblasti. Ano, pro ty, co nevidí, to jsou normální služby pro širokou veřejnost. Každý k nám může zavítat třeba do poradny zdravého životního stylu. Je to tak? Ano, je uh -huh. to tak. Uh -huh. Kde tu praxi dále studenti mohou vykonávat? Jsou to třeba u trenérství sportovní kluby. Co je to tady u tohohle programu? Ve studijním plánu regenerace a vyživa ve sportu to bude opět ve většině případů ve sportovních klubech, kromě jedné z těch praxí, která bude v poradně pro výživu. A ta poslední bude. Ještě navíc cílená tam, kde se připravuje mládež, takže v těch mládežnických klubech. Co se týká toho druhého studijního plánu, tak tam právě chceme tu praxi v té poradně zdravého životního stylu a potom tam, kde tedy budeme to aplikovat už prakticky, to znamená různé ty typy cvičení těch oslabených skupin. A já se strašně těším i na spolupráci s Masarykovým onkologickým ústavem, kde v roce. 26 by mělo stát velké centrum prevence a máme předjednáno, domluveno, že bychom spolupracovali i s tímto ústavem. Potenciální zaměstnavatel našich absolventů. Já pevně doufám a, a velmi se o toto studium zajímají. Kdo je ta konkrétní cílová skupina, se kterou studenti na praxích pracují? Je to zase opět velmi rozmanité. U to je regenerace a vyživy ve sportu. Jsou to především sportovci. A teď mluvím ale o výkonnostním a vrcholovém sportu, ne o nějakých zájmových kroužcích. A co se týká té, toho druhého plánu, tak tam to je běžná populace, ale v celém tom ontogenetickém spektru, čili od dětí až po seniory. Možná směřuju hodně do detailu, ale co si během té praxe studenti vyzkouší? tak vyzkouší si, bude to i formou určitého náslechu, vyzkouší si především diagnostiku u regenerace a výživy, tam by to mělo být hodně z té oblasti sportovního tréninku, podívat se na tréninkové plány, zařazení regeneračních metod, jestli jsou vhodné, podívat se a diagnostikovat typ únavy, podle toho doporučit regenerační prostředky, čili tam to bude hodně, hodně do toho sportovního tréninku. A co se týká toho druhého plánu, tak

bude především o diagnostiku zdatnosti, úrovně zdatnosti a pak je potřeba, aby se i orientovali v té oblasti patofyziologie se všemi možnými kontraindikacemi třeba pro cvičení a podobně, protože tím jak je tam zahrnuto celé to ontogenetické spektrum, tak musíme počítat, že v dospělosti a v tom seniorském věku už řada našich občanů mají prostě různé typy oslabení, ale není tam, není tam nebo neměl by být pohyb omezen, naopak se ukazuje, že ten benefit je na obrovský, a že na pohyb se můžeme třeba dívat i jako z pohledu určité nefarmakologické péče. Souvisí docházení na praxi i s psaním závěrečné práce? Říkám to správně. Ano, my hovoříme o závěrečné práci ale vlastně se jedná o bakalářskou práci a chceme to navázat na tu poslední praxi, takže bychom rádi, kdyby nám napsali tu bakalářskou nebo závěrečnou práci formou kazuistiky. Můžete třeba přiblížit, co to znamená pro ty, co nevědí? Bude se jednat o praktickou vlastně část, kdy oni budou pracovat s klientem a pak nám to popíší v té praxi, v té práci. E, jakou roli hraje během studia vědecký výzkum? Mají třeba studenti možnost se do vědeckých nebo výzkumných projektů zapojit? Mají možnost a také studenty zapojujeme do vědeckých výzkumů. A tady je celé spektrum velkých možností. Zase u nás na fakultě v tuto chvíli ještě běží řada výzkumů a myslím si, že studenti si mohou vybrat, pokud budou mít zájem, tak určitě se mohou tady těchto výzkumů zúčastnit. Velmi oblíbené jsou mezi našimi studenty i kurzy. Jak je to u tohoto studijního programu? Co je čeká? Ty kurzy tam máme. Máme v obou dvou těch, nebo v celém tom programu a v obou dvou těch studijních plánech vždycky dva kurzy. Jeden ze zimní tématikou a jeden týkající se outdoorových aktivit, ale jsou jiným způsobem zaměřeny. U těch studentů RVS, teda té regenerace a vyživy ve sportu, tak tam to bude spíše zaměřeno tak, aby mohli nahlédnout i do zimních sportovních disciplín, do těch letních sportovních outdoorových discipline uh, uh... Podívat se na to i z pohledu té regenerace, čili i z pohledu možností využití nějakých typů pohybových prostředků z té oblasti outdooru nebo těch zimních pohybových aktivit pro regenerační účely. A co se týká toho druhého programu, toho preventisty, tak tam to bude zase cílené na možné získání dovedností a znalostí z oblasti outdoorových disciplín a z oblasti zimních disciplín, které by mohly doporučovat svým. cliente Bakalářský studijní program při tom hladkém průběhu trvá standardně tři roky. Co potom úspěšném dokončení? Mohou určitě i do praxe, ale máme tady samozřejmě navazující možnosti v magisterském studiu. Asi bych zmínila kondičního trenéra, kde oba dva teda ty obory mohou pokračovat a potom určitě v aplikované kineziologii, což je magisterský obor, který už právě spíše cílíme na tu sekundární terciární Prevenci, čili už na oslabenou populaci, chronicky nemocné. Takže já považuji toho preventistu, ten bakalářský studijní program jako výborný vlastně výchozí bod právě pro tu aplikovanou kineziologii. A pokud se rozhodnou jít s tím bakalářským titulem rovnou do praxe, na pracovní trh, o jaká pracovní místa se mohou ucházet? U nás v České republice je to v oblasti buď teda těch sportovních klubů pro tu regeneraci a výživu. A co se týká těch preventistů, tak oni mohou vlastně být poradci pro výživu, to, to mohou s tímto, s tímto studiem. A já pevně doufám, že se nám podaří i ukotvit ta role těch preventistů daleko lépe, než je teď ukotvena tak, jak je to v okolních státech, kde běžně tady ti pohyboví specialisti, ti preventisti vlastně pracují s tou běžnou populací a dokonce pracují i s těmi oslabenými. Mohou taky pokračovat na tom pracovním trhu jako osoveče? Ano, ano, mohou i jako osoveč především v té oblasti výživy. A je to tedy tak, že potom dokončení mám jako automatický nárok na to zapsání do živnost, živnostenského rejstříku? Co se týká výživy, okamžitě třeba u té regenerace a výživy ve sportu, tak třeba i v oblasti masáží, tam je ale potřeba prostě ještě a my děláme jakési doškolení v této oblasti a umožňujeme, aby odešli studenti s certifikátem. A u toho celého programu my bychom velmi rádi právě umožnili tady touto certifikaci nebo prostřednictvím těch mikrocertifikátů, což univerzita v současné době umožňuje. Je právě aby odešli s co nejvyššími kompetencemi. Jak podle vás vypadá takový vhodný uchazeč o studijní program pohyb a zdraví? <laughs> za mě musí mít rád pohyb. Jo, měl by se mít opravdu student, který má rád pohyb, měl by mít kladný vztah k zdravému životnímu stylu a za mě by měl být komunikativní, protože oba ty obory jsou o tom, že bude pracovat s lidmi. A ještě asi ta nejdůležitější vlastnost, ale to je taková obecná vlastnost pro všechny studenty vysokých škol, měli by být zvídaví. A Zvědavý. Napadá mě, musí být uchazeč o studium na fakultě sportovních studií nějak sportovně zdatný, být třeba součást nějakého sportovního klubu, nebo to není úplně podmínkou? Já si myslím, že to není úplně podmínkou. Já si myslím, že je to o té radosti, mít prostě rád pohyb, ale samozřejmě zase třeba pro tu regeneraci a vyživu ve sportu, zase ta zkušenost z nějakého sportovního klubu a ta vlastní zkušenost v tom, že ten student třeba projde si výkonnostním sportem, je určitě pozitivní mm -hmm. a pomůže mu ve studiu. A jak to bude letos s přijímacími zkouškami? Čeká nás pro tenhle ten program oborový test, který by měl být složen z biochemie a z biologie člověka na úrovni studia na gymnáziu a potom tam teda máme ten celostní motorický test, ten jacíkův test. Já jenom doplním, že poměrově to je 80% oborový test, 20% jaciků motorický test. Říkám to správně? Ano, ano. Ano, takže té praktické zkoušce letos přikládá nižší význam než třeba v těch minulých letech. A právě možná i to je ta možnost, že jsme vyhodili ty limity třeba na plavání a podobně, aby třeba přišli i uchazeči třeba do toho preventisty, kteří opravdu mají rádi pohyb, ale ne, nedělali žádný výkonnostní vrcholový sport. Kolik uchazečů letos budeme přijímat do těch jednotlivých studijních plánů? Měly by to být vždycky dvě studijní skupiny pro, pro, každou, pro každý ten obor, takže dohromady 120 studentů. Je možné tento program studovat i dálkově? Ne v současné době tyto programy budou vypsány pouze prezenčně. A závěrem, máte třeba nějaké doporučení pro studenty, kteří se chtějí o tento studijní program ucházet? Určitě by měli teda sportovat nebo aspoň si vytvořit ten kladný vztah k pohybu. Určitě za mě je důležitá houževnatost, protože to budou potřebovat, aby si nemysleli, že je nečeká nějaké učení. Za mě ještě určitě schopnost si organizovat čas, protože aby aby to zvládli, to studium. No a napadá mě ještě jedna věc, která je zvláštní, a to, že v posledních letech čím dál tím méně studentů si píše zápisky. Takže aby se naučili si psát zápisky z přednášek, ze seminářů. A mě ještě přece napadla poslední otázka. Jak moc časově náročné to studium je? Je to jakoby každý den od 8 do 4, nebo je možné během toho stíhat i nějaké třeba brigády? Určitě studenti v denním studiu by měli především studovat, ale určitě nějaké brigády se dají, protože ten průměrný objem hodin výuky je v průměru 12 hodin týdně, takže na pět dnů si nemyslím, že je to nějaký vysoký objem. A ještě bych se možná vrátila těla k tomu, že bych si hrozně přála, aby nám přišli studenti, kteří o to mají opravdový zájem, protože se úplně jinak vyučují studenti se zájmem a ti studenti, kteří si to vybrali jako třeba menší zlo nebo nějaký, ta motivace prostě pro studium byla trošičku jiná. Já moc děkuji, kdo doposlouchal až sem. Zároveň děkuji paní doktorce, že si na nás udělala čas. Všechny informace najdete také na našem webu v sekci Uchazeči. A závěrem bych vás ráda pozvala na Den otevřených dveří 23. ledna. Potkájí se tam i s vámi, paní doktorko? Ano, budu tam. Ano, tak jo, tak se těšíme na viděnou. Já taky děkuji, nashledanou.